Stojíme před historickou budovou Masarykova nádraží v centru metropole. Denně sem přijíždějí lidé z okolních měst a obcí, kteří dojíždějí do Prahy za prací nebo do škol. Příměstskou dopravu chceme posílit a Masarykovo nádraží hraje v našem záměru důležitou roli. Odmítáme, aby se stát a město zbavili všech pozemků na nádraží, aby tady vzniklo nové obchodní centrum. To, že podporujeme příměstskou železnici, neznamená, že nechceme, aby areál sloužil i dalším účelům. Chceme zde projekt, který přinese jak nová pracovní místa zde na Masarykově nádraží, tak celkové zkvalitnění veřejného prostoru. Aby se příměstská železnice mohla rozvíjet, je zapotřebí spolupráce Prahy, středních Čech a tamnějších měst a obcí. Na fragmentovaných mimopražských zastávkách potřebujeme nová parkoviště, aby lidé měli dost parkovacích míst na svá auta předtím, než nastoupí na vlak do Prahy. Všechny tyto projekty významně ulehčí dopravní situaci v Praze. A připravíme je tak, aby na ně Středočeský kraj dostal s naší pomocí evropské peníze.